Tak než jsme si osmažili kuličky masové, tak jsme si nadali bramborovou kaši, kterou jsme si klasicky udělali. Máme tady připravený domácí takový meruňkový dip a nakládanou červenou papriku. Vláku, je tam skořice, je tam kardamon, hřebíček, vinný ocet, cukr. Tak kuličku si rozkrojíme. Pěkně šťavnatý. Máme si trošku cibulky nakládaný. Si necháme ukapat. Přidáme malinko tak cibulka nám okápla. Teď si ji hezky nakladem na to maso, na ty masové kuličky. Tak a měli bychom to hotový. Ještě jsem chtěl říct, v tomhle mase máme papriku, sladkou papriku uzenou, máme tam trochu drceného kmínu, sušený česnek, sůl a cheddar na kostičky. Měli jsme to den dopředu nahrubo namletý, vychlazený. Dneska jsme si to pomleli na jemňonko, udělali kuličky, osmažili. Takže nezbývá než popřát chuť.